Vítejte na gymnáziu Františka Křižíka a základní škole. Jsme jednou z nejstarších soukromých škol v České republice. Zaměřujeme se na nadstandardní výuku cizích jazyků, projektovou a badatelskou výuku a zakládáme si na individuálním přístupu ke každému žákovi. Sázíme na nejnovější technologie, například využíváme virtuální realitu, online výukový software a e-learning. Jsme schopni se přizpůsobit jakékoliv situaci a prezenční výuku dokážeme doplnit vzdálenou, když je potřeba. Parťákem nám je nástroj Microsoft Teams. Do velké míry jsme škola bezpapírová, ale bez tisku by to samozřejmě nešlo. Naši studenti a zaměstnanci používají 5 multifunkčních strojů od Canonu s možností tisku dokumentů až o velikosti A3. Prioritou je pro nás maximální uživatelský komfort. Proto jsme zvolili řešení Uniflow od Canonu. Oceňujeme, že tiskovou úlohu můžeme zadat nejen z jakéhokoliv počítače, ale využít i mobilní tisk. Dokument k vytištění stačí poslat e-mailem, třeba z počítače doma či z mobilu. Stačí se u tiskárny přihlásit svou kartou a student nebo učitel ihned vidí své dokumenty k vytištění. Na místě lze upravit ještě parametry tisku, jako třeba barevný nebo oboustranný tisk. Jednou za měsíc přijde žákům vyúčtování, ve kterém vidí, kolik dokumentů vytiskli a kolik zaplatí. Díky nízkým nákladům na tisk můžeme žákům účtovat jen pár haléřů za stránku. Vždycky, když jsem si zapomněla domácí úkol z němčiny, tak tiskárna byla ta tenká čára mezi malým bezvýznamným plus a černým puntíkem za nesplněno. A při odevzdávání ročníkové práce vám to může i doslova zachránit kůži. Tisknout doma je sice super, ale připravit se takhle dopředu se podaří málo kdy. Tisknout protokoly na chemii, který jste si po sobě nestihli ani přečíst, to je úplně jiný adrenalin.